svět online může být užitečný při zisku informací a při komunikaci, ale zároveň přináší rizika, které nemusí vždy skončit úplně dobře. V současnosti vnímáme na internetu jako nejohroženější dvě skupiny, mladé a seniory. U mladých to nebezpečí souvisí především s digitální gramotností. U seniorů bývá pak největším problémem finanční gramotnost ve světě online. Ostatně není náhodou, že právě seniori jsou stále nejčastější obětí tzv. Kyberšmejdů. Myslím si, že nezbytnou cestou je co největší výchova, prevence a dostatek informací pro všechny. Dávat si pozor, s kým komunikuji, jak komunikuji, co dokážu na internetu, na Facebooku a na jiných, řeknu, médiích pustit do veřejnosti, protože to tam je navždycky. No, já dělám to, že si každopádně dělám složitý heslo. Dělám si tam různý znak nějaký, pak samozřejmě písmena a co nejdelší, aby to bylo. Snažím se nechodit na stránky, které jsou prostě zakázané, nebo prostě s nějakým nevhodným obsahem. Když mě někdo kontaktuje, koho neznám, nebo se mě chce přidat mezi přátelé, tak to odmítnu a zablokuju si ho. Února slaví celý svět Den bezpečnějšího internetu, ale pokud se chcete dozvědět více o tom, jak být bezpečně online i během zbytku roku, je možné se zúčastnit e-learningového kurzu Kraje pro bezpečný internet. Veřejnost by každopádně měla být informována nejen v médiích, ale i různými školeními a postupy, a proto kraje jsou si vědomi té důležitosti.